Hráčem zápasu zvolen Radim Řezník, který už letos dal vítězný gól proti Mladé Boleslavi, dnes dal vítězný gól v Liberci. Radime, viděla jsem na vás velkou a upřímnou radost po té vstřelené brance. Tak samozřejmě, strašně těžký zápas, myslím, i když Liberec asi v tabulce, kde asi nepatří, tak pro nás strašně těžký zápas. První poločas, myslím, i z naší strany nebyl optimální a asi to bylo prostě o tom jenom gólu, takže ten jsme střelili my a ke konci už to bylo ubojovaný a jsme za tři byli rádi. Minule v tom zápase s Mladou Boleslaví, tak jsme se bavili o té znovu obnovené důvěře, kterou v Plzni dostáváte, tak teď je na řadě pomoct i do konferenční ligy. Tak je to tak, já si myslím, že máme na to široký kádr, že může hrát každý, což je dobře a jedno, kdo hraje, podaří se nám prostě těžký zápas otočit teďkom z TNS a další zápas hrajeme zase někdo jiný, takže já si myslím, že se doplňujeme a je to dobře, takže doufejme, že teďkom začneme ve čtvrtek dobře a že to zvládneme a postoupíme do konferenční ligy skupiny. Jak říkáte, máte v hlavách tu otočku, dnes čisté konto, vedete tabulku, tak podepisuje se i tohle na vás, že jste tak nějak nahoře celkově? Tak já si myslím, že každý vyhraný zápas kor teďkom, i když si myslím, že fyzicky náročný prodloužení, penalty psychicky, takže nám to pomohlo a znova máme tři body, takže jsme 100% a jdeme zápas od zápasu a jsme prostě poctiví a bojujeme jeden za druhýho a tohle se nám prostě vyplácí, takže v tomhle tomu jenom musíme pokračovat a sbírat co nejvíc bodu.